Rampě Vlastimila Neumanna a Martina Hlavatého. Startují s tím už mnohokrát vychvalovaným vozem Ford Escort RS Cosworth, čili s vozem, který patřil mezi špičkové soutěžní náčiní v 90. letech. Vlastimil Neumann závodí už od roku 1992, takže patří k velmi zkušeným soutěžním pilotům. Thank you.
Byli nejrychlejší historický vůz Ford Escort RS Cosworth z posádky Vlastimil Neumann a Martin Hlavatý. Vlastimil Neumann, nejúspěšnější účastník kategorie historických automobilů. Já připomínám, že v Hustopečích se závodilo o body do mistrovství České republiky a mistrovství Slovenské republiky historických automobilů. V podání Vlastimila Neumanna to byla, můžeme říct, spanilá jízda, protože vedl od první až do poslední rychlostní zkoušky. Máme tam plno fotografů. A Vlastimil Neumann s Martinem Hlavatým se radují z prvního místa na 17. ročníku Agrotech Petronas Rally Hustopeče. Mám takový poznatek, že loni vás Ford docela zlobil, a letos teda drží poctivě, protože je to už nějaký několikátý závod bez technické závady, tak co jste s ním udělali, jak to, že jezdí tak naprosto vzorově? Ano, je pravda, že loni jsme se potrápili, ale to k tomu sportu bohužel patří. Kluci stojí tady v modrých tričkách, pobárvá, zamakali, zapracovali, připravili taktické auto na autiční sezónu a je to vlastně čtvrtý závod, který jsme vyhráli. Mezi historiky druhé místo vybojovala